podvečer. Já vás tady vítám. Konečně se nám to povedlo se teda sejít na tu velkou slávu, na těch 12 měsíčků. A už teda ve skutečnosti nemá vládu v rukou leden, nýbrž únor, nicméně jenom chvilinku. Takže my to pořád ještě máme ledne pevně v rukou, viď? Pořád to máme. Tak. Já vám přeju krásnou a příjemnou zábavu a mnoho jako toho trpělivého taky vnímání od vás na naší straně. Tak jo, příjemnou zábavu přejeme. Jedna žena měla 2 dcery, Holenu a Marušku. Jinou Holenu matka rozhodla, protože byla její vlastní. Za to Maruška musela dělat všechny práci v domě i na zahradě a ještě po večerech přijít. Přesto se Maruška nikdy nemračila, byla ochotná a milá. Macecha a sestra jí však neměly rád, jen vymýšleli, čím by jí potrápil a jak by se jí povedl. Byl leden za okny vysoko sněhu a Holena se válila na peci. Běž, Marušo, do lesa, natrhej mi tam pár kytiček fialek, až to tu aspoň voní. Kde najdu ve sněhu fialky? To je tvoje věc, bez nich už se radši vůbec nevracej. Nečekaj, až se setní. Vezmi roňák a pospěj si. Opravdu mám jít v lednu na fialky? Bez nich se radši vůbec nevracej. Ano, bez nich už se radši vůbec nevracej. Stejně mi jen zatláníš. Hoši po tobě koukaj, jako kdybych já nebyla. Nakonec se kvůli tobě nevdám. Co ty utíkej, ale Macecha vystrčila dívku ze dveří a zaboukla za ní. Maruška koukala jsem co zívrsly na tváři. Tu zahlédla na kopci světlo a šla za ním. Přišla k velikému ohni. Kolem ohně seděl na kamenech 12 lidí. Seděli od nejmladšího jinocha po starce s bílým vousem. Bylo to 12 měsíčků. Leden seděl na nejvyšším kameni a v ruce držel kij jako královské žezlo. Dovolte mi, dobří lidé, abych se chviličku ahřála. Daj si, děvče, proč bloudíš v takovém mraze? Jsem Maruška, matka a sestra mě poslala do fialky. Tak ti teda musíme pomoci. Teď není čas na fialky, je doba spánku. Já vím, ale bez fialek se nesmím vrátit domů. Bratře Durne, tady máš kdy a usedni na mé místo. Duben má vrtěn a hraňky hned vysoko svan a všechno kolem začalo rychle rostát. Na stromech se objevily zelené kopeníky a na zemi mladá trávička. Trávě zabudily fialky. Rychle sbírej, Maruško, pospěš si s mým vládnout jenom chvilku. Děkuji, Durne, děkuji, kmotříčkové, s takovou kytkou mě jistě nemohu. A Macecha Marušce opravdu otevřela. Sotva dívka přikročila dráž, přidnice byla plná jarní změny. No hele, mámo, ona ty fialky opravdu nese. To jsem viděli, kde si Maruška natrhala. Na kopci v lese, mamko, jen se to pod kvěříčky modralo. Ten večer bylo dobře, ale po ránu dostala Holena zase takové divná kuta. Marušo, jdi do lesa, natrhej mi tam jahody. Kde najdu ve sněhu jahody? To je tvoje věc. Neodmluvij a běž. Tady máš kambičku a jestli nebude plná jahod, tak se bez nich radši vůbec nevrátí. Se zase zrodila vysokým sněhem. Nesla konvičku a ruce jí zábly. Ale dnes už věděla, kam se může jít ohřát.
Přišla na ten kopec, kde kolem ohně sedělo 12 měsíčků. Dobrý den, matříčkové. Dovolte mi, abych se chviličku ohřála. Vítáme tě, Maruško. Proč chodíš po takovém mraze po venku? Matka a sestra mě poslali pro jahody. Teď není čas na jahody, je doba spánku. Já vím, ale rozhodné tangičky se nesmí vrátit domů. Já mi tě moc líto, Maruško. Bratře, půjč mi svůjky a dovol mi usednout na tvoje místo. Červen usedl na nejvyšší balvan a mávl kýjem. Ten vyšlehl ještě víc než včera, sníh zmizel, všechno se zazelenalo a na pachete zavoněly jahody. Děkuji, Černé, děkuji k matříčkové. Mařenka s Volenou se podívali, když Maruška přinesla konvičku plnou vanu. Mámo, kde jsi to nazbírala? Na kopci v lese, matko. Paseka se jahodami zrovna červenou. Mámo, škoda, že jsme jí nedali ty konvičky 2. Ochutnej, mámo, ty jahody jsou jako med. Macecha s Holenou si pochutnali a Maruška byla ráda, že se vyspí doma v teple. Ale příští den Holena zavřela a šli se toho trápit. Mámo, dostala jsem tu nečesté jablíčko. Ty by si s mámu nedala? Víš to, víze, Holenko, ale kdybychom je v takovém sněhu našli. To je snadný problém pro ně, Marušu. Tady máš košík a jestli nebude plná jablok, tak se radši vůbec nevrátit. Kde najdu ve sněhu jahod? Jablka. To je tvoje věc. A jdi už. Vezmi už se radši vůbec nevracej. Maruška šla zase za 12 měsíčky. Bylo to daleko, nohy i ruce jí zábly, když došla na vrchol. Dobrý den, matříčkové. Dovolte mi, abych se chviličku ohřála. Jen se ohřej, Maruško. To tě i dozvídali do mrazu. Matka a sestra mě poslali pro čerstvé jablka. Ubohá, Maruško, co teď s tebou? To, že se tě nenecháme mrznout. To nenechám, musím jít v roce ven zase pomoci. Jste na mě ten hodník, matříčkové. Kdyby vás nebylo, ani bych se snad nedočkala jara. Tady má Měsíc září usedl na nejvyšší kámen a mávl kyjem. Plameny zrudly jako krev a okolní příroda se začala měnit. Rovnou se. ale trvalo to jen do dlouho, než na větru jablonky se začala jablka. Přes rychle, Maruško, rychle. Musím dát vládu levý.
Matka zatřásla stromem, ale spadla jen 2 jablka. A znovu zavládla zima. Zalíbil sníh, leden byl opět na své trůně. Pospíchej domů, Maruško, za chvíli bude tma. Už běžím, Matříčko. Maruška se vrátila domů, na kost prokřehla, ale matka s Helenou ji nelitovali. No hele, mámo, co tam Můra přinesla? Jen 2 jablka. Co se stalo s těma ostatníma? Že ty jsi je určitě cestou snědla. Ani jedno jsem nesnědla. Když jsem zatřásla stromem, víc jich nespadlo. Nedostaneš večeři. Ty lenochu lína. Nedostaneš večeři. Nemohla se matka. Volali na mě, abych pospíchala. Bude lepší, když si na jablka zajdu sama. Až si na mě volá, kdo chce, co chce. Setřesuje všechna. Kde rostou, Marušo? Na kopci lesem se strobili tam plnou jisté. Že jsi donesla tak málo, nedostaneš večeři. A ty se, Holenko, na to dostupeš Ráno se Helena zavolala do nějakou a vkouzla do takových maršál. Já dosud nejedla nic tak dobrého, jako byla panděje. Dávej pozor na cestu, ať nezabloudí. To nesmíš Neboj, mámo, do oběda jsem zpátky. Byl mráz, jen se jí skřilo. Holena byla celá promrzlá, když konečně došla na kopec, kde sedělo 12 měsíčků. Děvče ani nepoprosilo o dovolení a hned se hnulo k ohni. To je zhyba. Jablka nikde, tak se to aspoň ohřeju. Kdo jsi, děvče, a co tu hledáš? Co ti je do toho, dětku, nebuď zvědavej. Běž si svou cestou. Pro naše takové náš oheň pro takové nehoř. Jen se nestekej, ty starý blázne, když už však jdu. Leden zvráštil tělo a málo týraní. Oheň se přitepsil a neuvali. Nebe se zasvítilo, zabil, ostrý vítr zavířil sníh. To si mám nechat na. Dávej mi to do nosu, prosím. Macecha nadarmo vyhlížela dceru v prudké metalici. Nakonec se tati zabalala do zmíňáku a nazvala papuče. Hezky. Naproti, ať se vrátíme, až je obědno a šťastnou cestu, který se obě v pořádku vrátí. Ale Macecha s Helenou se už nevrátili.
v domě sama. Hořce si poplakala, ale Ivana se našel jeden hodný a hezký mládenec, který slzičky setřel a oženil se. Byli jste šťastní, jak je dobří lidé mohou být. A my budeme spolu taky šťastní, jak jen dobří lidé mohou. Děkujeme vám moc za pozornost. A já myslím, že se nám to docela povedlo. Jo. Věřte tomu, že budeme čím dál lepší. Takže se můžeme těšit na další vystoupení. Nejsem si jistá, jestli ještě letos. Ale jistě nějaká další představení budou. Děkujeme a mějte se krásně. Děkujeme. Co?